Dobrý den, my jsme právě dotočili další díl pořadu pro Jihočeskou televizi a mě napadlo, že když mám teď tu kuchyň trošku uklizenou, že bych vás mohla pozvat do své kuchyně, kde možná najdete spoustu inspirace a nebo prostě jenom tak se podíváte, jak to vypadá u mě v kuchyni, tak pojďte dál, já vás zvu. Tak moje kuchyně je taková rohová. Tohle, co vidíte před náma, tak to tady běžně nestojí. To je takový vysouvací pult, který pak zasunu pod schody a slouží vlastně na natáčení, abych nestála k vám zády, když něco dělám v kuchyni. Tak takhle, když to vememe, tak tady mám myčku. Je to vlastně, myslím, ani ne můj vynález, ale už ji mám po druhý takhle ve vejšce. To proto, že vlastně myčka je mnohem jednodušší na ovládání ve výšce. Já jsem původně v bytě měla i troubu takhle ve výšce, ta se mi sem už do výšky nevešla, ale musela jsem si vybrat, co půjde vysoko, tak šla myčka. A jsem ráda, protože se z ní pak jako pohodlně vyndává nádobí, nemusíte se k tomu ohejbat a je to úplně super. Na myčce mám trošku bordel, to se přiznám, ale co vám musím ukázat, jsem tady vyráběla tablety do myčky přírodní. Budu je teď testovat. Pokud budou fungovat, tak vám natočím video. No, tady mám dřez, kávovár a všechny skřínky, které tady mám, tak většina má výsuv nahoru a v dolní části mám šuplíky. To protože líp se mi v šuplíkách dělá pořádek. No a jestli chcete kouknout, tak jako asi nemám nic zajímavého, prostě tady mám nějaký hrnečky, skleničky. Jo, tohle to je, většinou lidi se divějí, ale já to mám od své babičky naučený, že všechny skleničky a hrnečky, když vyndám z myčky, tak dávám hrdlem dolů. Babička říkala, aby se do nich neprášil. Takže to je tady, tady mám nějak jako talíře a mističky. Tady je digestoř, tam mám... To je asi, tam mám největší binec, tak jako vám tak nahlídnu do svého největšího bince. Mám různý dochucovadla, oleje a tak. Tak, tady mám potraviny. Tak, tady se můžete podívat. Tak, to jsme dneska taky i natáčeli, jak takhle jako skladovat potraviny, jak si je označit. Takže na všechno dostanete, potom bude video, jak si udělat takovýhle nápisy. Takhle jako malý nakouknutí, jak to u mě vypadá. Možná se divíte, proč mám na těch sklenicích jako návody, ale je to proto, že tady nevařím sama, občas tady vaří moje dcera. Tak aby nemusela volat, tak jsem ji tady takhle udělala co a jak. Takže to je tato skřínka. A teď spodní šuplíky. V podřeze mám košet, natříděný odpad a tak, to ani nebudem otevírat. Tady mám hrnce, u nich bych možná zmínila to, že jsem si vybrala tyhle ty výsuvy a jsou úplně super, jo? Krásně se do toho leze. Tak, takže to je tohle. Tady mám příbory, tam taky není nic zajímavého, ale jenom takový rozlišovače. No a co, já tady mám většinu věcí mám takhle v šuplíkách a díky tomu, to už jsem vám ukazovala xkrát, mám všechno ve sklenicích a mám to popsaný křídovým fixem, takovým tím na sklo, aby se jen tak nesmazal. A takhle mám to i tady. Takže takhle. Samozřejmě mám i nějaké obyčejné věci dané jen tak, nepřesypávám jako 100%. No a možná poslední zajímavý šuplík. Je můj šuplík s kořením. A tady vidíte, jsem si dala práci a dokonce jsem to srovnala podle abecedy. No, pak tu mám samozřejmě ledničku a tak, ale do toho už se nebudem pouštět. A tady ještě jenom ten vysouvací pult vám ukážu, on z druhé strany, a tento není teda vůbec uklizený, jo, to vám tak ukážu jako binec svůj. Z druhé strany je to vlastně zásobník konzerv a nějakých jako věcí. A celý se to jezdí to, tady se to jako odbrzdí. Oh, na druhou stranu. A normálně se s tím lehce manipuluje, i když je to naložený. A zasunu to pod schody a tam to je jako další skřínka.
Tak doufám, že se vám u mě v kuchyni líbilo a já budu tady v té kuchyni natáčet dál pro vás recepty, nápady a za chvilku ještě se stříhám video právě o koření, protože jsem měla moc hezký zážitek. Nevím, s kořením? Jo, já i s kořením mám hezký zážitky. Tak jo, tak se mějte a krásný den.